Poraněné vazy v koleni, to je zpráva, kterou vůbec nechcete slyšet. Jmenuji se Honza Kokta, jsem ze společnosti Po úrazu a se mnou je tady Petr Neoral, skvělý ortoped z fakultní nemocnice Olomouc a také majitel Neosport Clinic v Olomouci. Petře, vazy, k čemu to vůbec je a kde na těle to je? Všude na těle jsou vazy, nicméně bavíme se dneska o kolenu, takže bavíme se o vazech kolene. Jedná se teda o postranní vazy, a nebo o skřížené vazy. Máme dva, přední a zadní skřížené vazy. A jsou tam proto, aby koleno drželi. A to hlavně tak, že v první 0,5 sekundy, než zatneme svaly. Jo, pak už ty vazy v podstatě nepotřebujeme. Aha, OK, ale asi určitě teda budou důležitý, když tam jsou. Takže jo. A jak vzniká nějaké jejich poranění, protože to je takový běžný úraz. Častokrát od někoho slyším, že má poraněné vazy. Co se teda vůbec vlastně děje? Je to velmi častý úraz, čím dál tím víc lidí sportuje, možná nejsou i tak, dá se říct, sportovně inteligentní, jo, nebo chybí jim taková ta obratnost přirozená a k tomu poranění dojde celkem rychle. Sice to musí být, ta energie musí být relativně vysoká, ale často je to i bez cizího zapříčinění, jo, že prostě rychlá změna směru, dá se říct narovnání toho kolene v rotaci, a dojde k tomu prasknutí. Jo? My tomu říkáme často, že došlo k faulu sám na sebe. Faul sám na sebe, to je docela hezký, ale když už mluvíš o těch faulech, tak určitě mě to evokuje nějaký sporty. Dokážeš mi třeba říct, který sporty jsou takový jako rizikový, kde se ty poranění vazů nejčastěji stávají? Číslo 1 je fotbal, jednoznačně. Pak jsou to lyže, jo? Kdy vlastně ta lyže, která vlastně má obrovskou sílu v té torzi, tak nám ty vazy urve. A pak jsou to obecně různé pivotální, to znamená pivotální sporty, to znamená, kdy je rychlá změna směru, jako je házená, badminton, squash a tady ty věci. A nebo třeba zápasy, tam je pořádná síla občas, je to tak? Může být. OK, dobře Petře. A jak poznám, že jsem si ten vaz poranil, že to koleno by mohlo směřovat k tomu, že prostě řeknu, mám prasklý z přední nebo postranní křížový vaz? Poznáš to. Je to rána veliká, velká bolest, zablokování toho kolene. Jo, někdy ten vaz většinou teda praská v 95% ten přední skřížený a záleží, jak praskne. Ale když praskne a smotá se dolů, tak to koleno může i zablokovat. To koleno se naplní krví, takže je tam vlastně velmi omezený pohyb a bolest. Takže v tomhle případě je to opravdu, jako dá se říct, jednoduchý a to fakt jakby poznáš. A většinou je to tak, že i tvoji spoluhráči řeknou, že slyšeli prasknout nějakou větev nebo něco takového. A doufám, že moji spoluhráči nikdy neuslyší prasknout mojí větev. Ale když už se to teda stane, asi sám předpokládám, že ne vždycky si řeknu, že to prostě tak je. Bylo by asi dobrý vyhledat nějakého lékaře? Je to tak, ne vždycky to musí být tak dramatický, že tam to prasknutí je. Nicméně ten otok se tam dostaví skoro vždycky a ty jako lék to samozřejmě nepoznáš. Takže pokud máš podezření na úraz nebo na poškození toho předního skříženého vazu, a vlastně to, co jsme si řekli tady, tomu odpovídá, tak ti doporučuji, abys šel za tím ortopedem, za specialistou určitě, ani ne na chirurgii, ale přímo na ortopedii. A každý zkušený ortoped v podstatě tady tuhle diagnózu pozná velmi snadno. Máme na to různé klinické vyšetření a zobrazovací metody, takže pojďme se na ně podívat. Dobře, to je skvělý nápad, jdem na to. Takže Honzo, jak poznám, že jsi urval přední skřížený vaz? Rozhodně bych ti to nepřál. Dík. Nicméně na poranění předního skříženého vazu je potřeba velké energie. Jo, většinou je to opravdu nějaký mechanismus, kdy dojde k propnutí té končetiny a nějaké rotaci. Nemusí to být často, my říkáme, že to je takový faul sám na sebe. Jo, většinou si to opravdu urveš sám, ten přední skřížený vaz. Je to rána, je to bolest, která za nějakou dobu, dá se říct, odezní, ta akutní, ale zůstává nějaká určitá bolest. A hlavně z toho, že to koleno oteče. Pokud ti praskne přední skřížený vaz, vždycky je v koleni krev. A naopak, pokud je v koleni krev, my můžeme skoro na 80-90% říct, že si poranil přední skřížený vaz. Jak všichni říkají, to je taková ta voda a v té vodě je ta krev. Tohle není voda. Ne? Výpotek? Výpotek, ale výpotek tam většinou, tohle není kombinace, to je čistě krev. Hustá červená krev, kterou my z těch kolen pak taháme. Jo? Pokud došlo k poškození předního skříženého vazu
což je stabilizátor, který koleno drží v předozadním pohybu, takže u toho klienta dochází k posunu holení kosti vůči stehni, takzvané zásuvky, jo? A to koleno je rotačně nestabilní. Při tady takovým manévru já dokážu to koleno subluxovat a cítím tam takové kliknutí, napětí. A, jak jsem říkal, to koleno je plné krve. Pacient není schopný tu nohu většinou ohnout. Petře, já jsem někdy slyšel od někoho, že se dá žít bez nějakého vazu. A tuším, že oni jsou dva, přední a postranní. Jsou 4. Aha. Máš 2 postranní, máš přední skřížený a zadní skřížený. Ty postranní většinou léčíme konzervativně. Ty skřížený, pokud máš vysoké nároky na život a dá se říct jak pracovní, tak sportovní, tak většinou takový pacient skončí u nás na operačním sále. Aha. A jaký jsou speciální zobrazovací metody, které by mi řeknou 100%, jestli jsem o ten vaz přišel, nebo jestli tam mám rupturu, abych měl 100% jistotu? Vždycky bychom měl začít rentgenem. Jo? V tomhle případě, ať vyloučíme zlomeninu. Jo? Rentgen nám neřekne nic o předním skříženým vazu, protože je to vazivový, jo? Je to fibrózní tkáň, která není na rentgenu vidět. Můžeme si pomoct ultrazvukem, kdy krásně vlastně na ultrazvuku my vidíme náplň v koleni, v tomhle případě tu krev, a krásně vidím, zda došlo k poškození těch postranních vazů. Ty jsem schopný si na ultrazvuku moc hezky zobrazit a vidím, že v tomhle případě nedošlo k poškození postranního vazu, ale v koleně je výpotek, potažmo krev, tudíž můžu nepřímo soudit, že došlo k poškození předního skříženého vazu. Nicméně metodou volby je magnetická rezonance, která nám jasně odpoví na tvoji otázku, zdali ten přední skřížený vaz je prasklý nebo ne. Dobře, předpokládáme, že nám ta magnetická rezonance a současně i ty si řekl, že prostě je tam ruptura toho vazu, že prasknul. Co to pro mě znamená? Jaký jsou způsoby léčby? Dá se to nějak jako konzervativně dělat, nebo? V podstatě jsou 2 možnosti. Buď to se operuje akutně, a to takže okamžitě, do 3-4 dnů, což je cesta, kterou u nás v republice ani ve světě moc se nechodí. To už musí být super profi sportovec, aby se takhle šlo. Dělá se to takzvaně dvojdobě, kdy v té první fázi my to koleno sklidníme na základě nějakých rehabilitací, fyzikálních metod, zbavíme toho člověka otoku, bolestí. Pak je potřeba, aby to koleno rozcvičil do plného pohybu. Dřív určitě nedoporučuji spouštět do operace, protože pak vzniknou srůsty a obrovské problémy po operaci. Ti lidi nejsou schopni to koleno rozcvičit, takže toho se vyvarujte. Takže jakmile máte to koleno pak klidné, rozcvičené, naposilované, tak pak v té druhé fázi děláme plastiku předního skříženého vazu, pokud to ten člověk vyžaduje. Jsou lidi, kteří ten přední skřížený vaz nepotřebují z toho důvodu, že nedělají nějaký pivotální sporty a kontaktní sporty, žijí normálním životem a k tomu ten přední skřížený vaz nepotřebují. Takže ne, asi vždy lze hned říct, jestli ten přední skřížený vaz máš nechat operovat nebo ne. Asi to vždycky bude záviset na tobě jako na odborníkovi a na klientovi. A hlavně na tom dotyčným, jaký jsou jeho nároky životní a sportovní. Dobře. Jo? Předpokládám teda, že kdyby se stalo to, že na tu operaci budu muset jít, že mě to na nějaký čas vyřadí z běžného, ale i třeba sportovního života. O jaký rekonvalescenci nebo o jaký době se vůbec bavíme? Jsou to teda měsíce v tomhle případě. Jo. V té první fázi ta noha je fixovaná v ortéze, 14 dní, 6 týdnů se chodí o berlích. Počítej, že na nějaký běh, jo, nebo nějaký lehký sport, jsou to 3 měsíce a určitě tě nepustím do kontaktních sportů dřív než za půl roku. Je, Petře, něco, čeho bych se měl fakt striktně vyvarovat, abych nedělal, protože jsem si prostě to koleno poranil a někdo mi třeba řekne dělej to nebo dělej to, ale ve finále je to celý špatně. Máš nějaký takovýhle typy, který bychom měli našim divákům říct? Určitě největší problém je to, že ten klient neví, že si bez předního skříženého vazu může poškodit menisky. Jo? Takže když je v té fázi toho čekání na operaci,
jo, tak určitě nedělat žádný kontaktní sporty, pivotální sporty, opravdu jenom jezdit na kole, plavat, posilovat, jo, protože jakákoliv to koleno je volné, dochází tam k větším rotacím a jednoduše si praskne meniskus. Jo. A ten je hodně důležitý, jak už víte z toho našeho předchozího videa, kdy jsme se zaobírali právě poraněním menisku. Dobře, Petře, já ti moc děkuju za vhled a na tu operaci těch vazů. Doufám, že od tebe tuhle diagnózu nikdy sám osobně neuslyším, ale i kdybych ji slyšel, tak vím, že třeba v tvých rukou to bude dobrá péče. Děkuji. Jsem rád, že jsme vám dneska mohli ukázat, jak vzniká poranění vazu, jak ho léčit, co to pro vás znamená. A samozřejmě, pokud by vás zajímalo nějaké jiné poranění, které bychom vám mohli vysvětlit, dejte nám vědět a my vám to natočíme, třeba tady právě s Petrem. Díky moc a měj se hezky. Ahoj. Ahoj.